Laštovky se před kasárny dali do křiku, raní vlak už dálce píská plný dělníků. Rozhlasovou půl hodinkou probouzí se ves, jakou pak si Rudá pomsta. Rozhlasovou hru z cyklu nekorektních her žánru autentické fikce napsal Miroslav Rosendorf. Osoby a obsazení. Vypravěč Petr Zeman. Keliška Pavla Pěnkavová. Pavel Jindřich Matoušek. Petr Jiří Plos. Policista Jiří Straněk. Komediant a psychiatr Jiří Plos. Policejní vyšetřovatel Jiří Straněk. Radím Miroslav Rozendorf. Soudce. Marek Malý, Martin Kradedýl, Miroslav Rozendorf, Jiří, Marek Malý, Zvuk, Jiří Pletánek. Upozornění. Toto se nikdy nestalo. Pokud ano, tak Bůh s námi. Jednoho zimního dne, v době, kdy už se zdá, že město Rudý Kocourkov přestane Rudým Kocourkovem být, Bere Keliška do ruky mobil, vytáčí číslo a poté telefon přikládá k uchu. Ahoj, Pavle, tak ho máme. Koho? No toho skurveného komedianta, který nás nenechá žít. Cože se stalo? Tak se podívej na ten Facebook Radimovi. Je to šikulka. Na chvíli se odmlčí, čeká, čeká. Tak už to vidíš, to je nádhera, viď? Teď si ho ugrilujeme. Cože bys udělal? Postavil bys ho ke zdi? Nebo alespoň zavřel k tobě na oddělení? Já ne, já bych ho pověsila hajzla. No jo, to víš, tradice, za nás se věšelo. Jen co domluvíme, běžím na VB. Zděluje zapáleně do mobilního telefonu, na který ze skřivených úst skapává slina. Cože? Mám počkat? Chce to strategii? No tak dobře, probereme to osobně. Ne, nadarmo ti říkají náš malý Goebbels. Tak za hodku ve špitále, budu tam. Za hodinu na lékařském pokoji Pavel ke kelišce. Ten kašpar konečně na to svý vtipkování dojede. Máš pravdu, ugrilujeme si ho. Ale musíme to udělat elegantně. Alstivě, víš? Po mým způsobu. Když podáš trestní oznámení ty, nebo já, bude to vypadat jako pomsta. Musíme na to jít fikaně. Pavel bere do ruky mobilní telefon a vytáčí číslo. Ahoj, radíme, gratuluji ti k tomu tvýmu úlovku. K jakýmu? No, přece víš, ten, ten komediant. Cože? Že ty sám osobně si to nebyl? Že na to máš poskoky? Jo, aha, Frank. No ale proč ti volám? Hele, konečně je šance, jak těm komediantům zavařit. Já vím, že to udělal jen jeden z nich. Ale my ty sračky vylejeme na všechny, co ty na to? Zkrátka a dobře by bylo dobrý podat trestní oznámení na toho šmejda, ale když to uděláme my, nebude to mít takový efekt, jako kdybyste to udělali vy, chápeš? Že nevíš kdo? No to já taky nevím, někoho tím pověř. Pavel chvíli poslouchá, pak souhlasně přikývne. No vidíš, to je ono, třeba Tomáše. Ale že to nejdřív musíš prodiskutovat. S kým? Jo, aha, s Páťou. No, koukám, že si bez něho ani neprdneš, viď? No jo, to jsme hod my, tradiční strany. Já to mám s Arnem podobný, ale mám jeho plnou důvěru. Tyhle věci ho nechává na mě. Jsem takovej stranický ministr propagandy. Tak domluveno. Když ti to Páťa schválí, pověříš Tomáše. A on půjde to hajzla udat. Pavel odkládá telefon a Kelišce vysvětluje. Tak je to zařízený, jestli to Páťa schválí a podle mě to schválí, pověří radím Tomáše. Ty hele, já ti nevím, jestli je to rozumný. Oni rozkradli půlku města. No a co? My si rozebrali druhou. A kdybys to chtěla brát takhle, tak vy byste nemohli říkat už vůbec nic. No jen se podívej na ruce, ještě teď ti z nich teče krev proudem. Dodává slyšáckým úsměvem. Keliška se lekne, koukne na ruce a když zjistí, že nikde ani kapka, dá si ruku na srdce a s úlevou v hlase. A ty mi dáváš. Ale máš pravdu. Jsi šikulka. Už od mala, co já vím, si jako svazák zářil. Co myslíš jako medic? Může dítě zdědit nějaké vlastnosti po nevlastním otci? Pavel nechápavě zírá na kelišku. To si ze mě děláš prdel? To bych si přece nedovolila, pájo. A laškovně zajede Pavlovi do zbytků k štice. Ale víš, tvého otčíma jsem znala. Úžasný stranický funkcionář. A jak vysoko to dotáhl. Joj, ten dokázal být taky pěkná svině. Jako ty. Úplně stejný psychopat. Ale víš, jak to myslím? Ne ve špatném slova smyslu. Prostě v tom dobrým. V zájmu strany a dobrý věci. Ty jsi celý on, Pavel neví, jestli se má cítit potěšeně či nikoli, nahodí neutrální výraz, když v tom mu zvoní telefon. Ano, radíme. Páťa schválil a Tomáši si instruoval. Koukám, že si nelenil. To byl fofr. Co? Že máš na komedianty taky pivku? No, povidej. Ty, lumpiku tak ty jsi jim sliboval, že zařídíš, aby mohly fungovat a za to, že budeš mít pod palcem celý kamerový systém ve městě? No ty jsi mi ale filuta. A víš, že je to upláceníčko, korupčička? No, tak se nečerti. Vždyť víš, že to myslím jen v žertu. Každý máme svoje, že jo? Jsme jenom lidi. Tak Tomáš půjde podat to trestní oznámení. Pavel chvíli soustředěně poslouchá. Cože? Že půjde jen, když půjde i keliška? Nechce v tom být sám? No, tak dobře, ať s tím počítá, ona půjde ráda. Odkládá mobil, neutrální výraz ve tváři se mění v radostně zasněný a mne si ruce. Tak hele, je to domluvený, ale prej, když půjdeš na policajty i ty. A to zase jo, to já moc ráda. Překřát si polívčičku, pomsta bude sladká. Pomsta bude rudá. Obraz druhý. Na zastupitelstvu města Rudý Kocourkov se slova jako první ujímá Petr, Keliščin stranický kolega. Hm, hm. Soudružky a soudruzy. Keliška ho mocným taháním za rukáv přerušuje, něco mu šeptá do ucha. Petr naslouchá, přikivuje, škrtá co si na papíře, z něho čte a pokračuje. Hm, hm, hm. Promiňte, Vážené dámy, vážení pánové. Navrhuji do programu jednání zastupitelstva zařadit další bod a to veřejné odsouzení toho komedianta, který nám tolik pije krev. Máme jedinečnou šanci to rozmáznout, tak to udělejme. Přece nás slušní jsou druhy a lidi nebude nikdo beztrestně urážet. No ne, kurva tak bychom měli zkrátka jako kolektiv zaujmout stanovisko. Smrt zrádcům! Pavel souhlasně přikivuje hlavou a bere si slovo hned po Petrovi. Tak já teda musím říct, že mě pan komediant vůbec nestojí za to, abych se k němu vyjadřoval. Fakt ne. Já to nemám zapotřebí. Ale domnívám se, že tací lidé by neměli být subvencováni z veřejných prostředků. Že bychom tohoto představitele divadelního spolku, který nám tak leží v žaludku, měli nechat vyjadřovat, jak chce, ale neměli bychom ho platit z veřejných prostředků. A nejen jeho, ale ani celý ten spolek. Ale jinak mi fakt pan komediant nestojí za to, abych se k němu jakkoliv vyjadřoval. Ale neplaťme ho z našich peněz. Z mých peněz. Ze sálu se ozve. Ale vždyť ty jsi taky placený z veřejných peněz. A to hned dvakrát. Ve špitále, kde většině nejsi, a když tam jsi, tak si pacoše posíláš k sobě do soukromí ordinace. A po druhý bereš prachy za to, aby se spodílel na chodu města, a ne, aby tady probíral nesmysly. Víme moc dobře, jak máš dlouhý prsty. Pavel nasadí lišácký úsměv. No, já je jiným mít neumím. Víte, já tady dřepím už pěknou řadu let, ale taková nálada, jaká je tu dneska, to tu ještě nebylo. Dřív mě každý zval na kafe a i když jsme se na zastupku kolikrát poslali do řiti, tak já to pozvání na kafe přijala. A na to kafe jsem šla. A nejen na kafe. Keliška se na chvíli zamyslí a se zasněným pohledem se rozhlíží po sále, neuvidí náhodou někde Radima. Když si uvědomí, že ji všichni sledují, pokračuje. I když jsme byli z různých partají, tak nám šlo o jedno. Mít se dobře. A tím mám na mysli dokonce i město. Ale dneska? Dneska je to tu jedna pakáž. A já vám povím, co by to chtělo. Chtělo by to vrátit vládu lidu a lid by si to s těmi rozvraceči vyřídil. Víte, já jsem humanistka. Velká humanistka. Ale litu toho, že byl u nás zrušený trest smrti. Ten by se měl obnovit a komedianti by se měli věšet. A takový keci, jako chceme rozbíjet zrcadlo, který nám ukazuje křivou hubu, si strč se s prominutím do prdele, jo? Já prosím o rozšíření připravovaného odsuzujícího výroku o požadavek obnovení trestu smrti. Obraz třetí, na policejní stanici. Keliška vchází do budovy policejního oddělení, ve dveřích se sráží s právě vycházejícím Tomášem. Je, čest Tomášku, ráda tě vidím. Tak taky na SMB, taky. No jo, musíme přece chránit obyvatele před násilníky a zločinci, že? Oba se rozloučí, Keliška jde k okénku a k policistovi za ním. Čest práci, soudruhu SMB. Jsem tu správně na ohlašovně zločinů. Čes práci a rukám klid se říkalo, pokud vím. Co pak se vám přihodilo? Policista chvíli poslouchá, přikivuje a když Keliška domluví, nechápavě zakroutí hlavou. To jste dneska už druhá, kdo jde podávat trestní oznámení kvůli blbýmu vtipu. To myslíte vážně? Jasně, chápu, když jsou rozhořčeni pozůstalí obětí druhé světové války. A házet do jednoho pytle oběti nacismu se jmény nejhorších grázlů, obzvlášť, když někteří z nich se podíleli na genocidě národa, to se nedělá, to na nasere. Ale obětem se komediant omluvil a vše bylo vysvětleno. Ale proč nás chcete kvůli blbýmu foru zaneprázdňovat i vy, stejně jako ten, co tu byl chvíli před vámi? Proč, proč? Abych ochránila nebohé občany před válečnými štváči a... Koukám do vaší občanky a je to jasný. Vy jste mezi těmi hajzly taky, že jo? No tak to se píše no. Obraz čtvrtý. Na policejní stanici si vyšetřovatel pozval komedianta. Asi víte, proč jsme si vás předvolali, vidíte? Mm, tuším. Heleďte, za normálních okolností bych to vzal, zmuchlal, hodil do koše a už se tou hodinou nezabýval. Ale nemůžu. Mám instrukce. Máte nad sebou instruktory? Vy si ty vaše straničky neodpustíte, co? Mám instrukce z hora. Nahoře už jsou na vás nasraní, protože svýma aktivitama jim předěláváte jen práci. A mě tedy konec konců taky. Ale mě osobně je jedno, jestli mám řešit vrahy nebo vás. Mám to za jedny peníze. Přece mi nechcete tvrdit, že se budete nějakým facebookovým fórem vážně zabývat. Budu. Jak už jsem vám řekl, mám instrukce. A hele, jen mezi námi. Je to hra na férovku. Prej, když jsme navrhli obžalovat kmotrova bílého koně Víťu, tak aby to bylo fér, musíte to schytat i vy. To víte, policie si buduje obrázek nestranosti. Takže nepočítejte s tím, že z toho vyváznete jen tak, bez poskvrnky. A to je taky jenom mezi námi. Měl byste vědět, že já bych uklízel úplně stejným způsobem, jako vy. Obraz pátý, Pavel je na návštěvě u Kelišky. Tak a je to. Komediant půjde do lochu, to je hotová věc. To je hezký. To by se tam mohl dostat pod ruku Víťovi s Pepou. A nejenom pod ruku. <laughs> to by bylo něco, kdyby byli spolu na celé. Takový kriminál bych si dal líbit i já. Pavel se zasní a na chvilku se oddá vzpomínkám na minulou noc strávenou si jemu tak blízkým baletákem. Ale ještě to pořád není ono. Ještě pořád není pomsta dokonalá úplně. Musíme zlikvidovat všechny komedianty, celý ten spolek. Ale jak bys to chtěl zařídit? Jak je zničíme? Jedinou možností je přes finance. Aby už nedostali ani kačku. Já zatím zpracovávám svoje lidi v koalici, ale ještě pořád to není stoprocentní, i když se mi podařilo koalici pořádně rozebrat. Ještě by to chtělo přitlačit na více frontách. Počkej, teď mě něco napadlo. Eliška bere do ruky mobilní telefon, vytáčí rychlou volbou číslo a přikládá telefon k uchu. Čes práci, Oldíku. Prosím tě, jak to vypadá s dotacemi kultury? Nemá náhodou zažádáno i ten komediánský spolek? Má viď? A nedalo by se zařídit, aby nic nedostal? Že nevíš, proč by neměl dotace dostat? Já ti poradím. Nemá sídlo v kraji. Cože? Že to není v podmínkách? Že stačí, že tu jenom působí? Ale tak to mi ani neříkej. Trochu odvahy. Postav se k tomu jako správný soudruh. Prostě to zatrhneš s odůvodněním, že spolek tu nemá sídlo. Spolek bude za diletanty a nikdo se nebude pídit po tom, že v podmínkách nic takového nebylo. Cože? Že nevíš? Ale já vím. Buď toto to bude takhle, nebo se tvoje stará dozví, jaký prasárničky jsme spolu vyváděli na sekretariátu. Cože? Jo, souhlasíš, viď? Já věděla, že dostaneš rozum. Ale neboj, sladká odměna tě nemine. Kdy? Třeba zítra u tebe v kanclu. Tak pábrouku. Odkládá mobil a pronáší k Pavlovi. Tak a je to. A zase budou o něco chudší. A docela potichu si začne prospěvovat. Obraz šestý. Keliška opětuje Pavlovi návštěvu. Když se daří, tak se daří. Máme je na lopatě. Z toho už se nespamatujou. Já mám takovou radost, pájo. Keliška vrazí Pavlovi hubana, až se mu protočí panenky. Tak jsme se snažili a nakonec to přišlo úplně přirozenou cestou, viď? No, tak úplně přirozenou zrovna ne, ale hlavně, že to přišlo. Nějaký úsilí nás to stálo, ale nakonec to přineslo dvojí efekt. Účty máme uspokojivě nadspaný, kmotříci jsou spokojení a město totálně na mizině nemůže dát těm komediantům ani vindru. Hlavní je držet se diagnóz. Pavel se lišácky usmívá a Keliška nechápavě kroutí hlavou. Jak to myslíš? Jako, že jsme na palici? No, někteří z nás možná, jo, ale tou diagnózou mám na mysli ztrátu paměti. Už chápeš? Keliška opět nechápavě kroutí hlavou a tak Pavel, kterému dochází trpělivost, pronáší už trochu popuzeně. Tak tebe se týká i to, co jsi před chvílí diagnostikovala. Jak tebe mohl někdo volit? Prostě se musíme držet toho, že si nic nepamatujeme. Chápeš? Už si zkrátka nespomeneme, jak jsme hlasovali v kauzách předražených zakázek. Rozumíš? Víš, jaký by to byl průser? Jasně, že všichni vědí, že jsme proto zvedli ruku. Ale důkazy na to nejsou, rozumíš? Tak stačí jen nepamatovat si a jsme vysmátí. A díky těmhle našim majsterštikům jsou nakonec komedianti stejněho hajzlu. <laughs> Obraz sedmý. Pavel přišel za keliškou do kanclu. No to se mi snad zdá. Tak oni z těch komediantů nakonec ještě budou dělat hrdiny. Představ si, že ty chartisti normálně dali spolku komediantů nějakou výroční cenu toho zráce Krígla. Traj za příkladný postoj při obraně lidských práv a svobod. Já bych jim dala práva a svobody. Ty chartisty jsme měli všechny pověsit a bylo od nich pokoj. Klídek, klídek, Ať si těch svých podělaných pět minut slávy ještě užijou. V létě už po nich neštěkne pes, je to jejich labutí píseň. A na některý z nich čeká kriminál. A to je další věc, kterou jsem ti chtěla říct. Ten komediant s náma docela vyjebal. Představ si, že prej prohlásil, že v žádném případě nebude Víťovi s Pepou na celé dělat děvku. A místo toho prej kejvnul na veřejně prospěšný práce. Že prej, když chtěl uklízet město, tak se do toho pustí a že nakonec to město největších sraček stejně zbaví. Nevíš, co tím jako myslel? Pavel zachmuřeně hledí na kelišku, dumá a po chvíli praví. a já si myslel, že si země mě dělají ve špitále jen blbou srandu, když na mě halekali, ať se schovávám, že je tam nějaký nový čistič. Prej nějaký nemocniční clown, či co? Vůbec jsem tomu nevěnoval pozornost. Tak on ten hajzl chce mít ke mně blízko a provokovat, proto vzal ty veřejně prospěšný práce ve špitále. Ale co? Mě vlastně ani nestojí za pozornost. Kašlu na něj. Já se vyprovokovat nenechám. No, ale pro jistotu budu po nemocnici chodit za doprovodu ochranky, kdyby na mě chtěl šáhnout. osmý. U soudu ve věci žaloby na komedianta svědčí mimo jiné i šéf kocourkovské partičky zoufalých politických stroskotanců Martin Kradedýl. Je zde mezi přítomnými někdo, kdo se činem souzeného komedianta cítí finančně poškozen? Ruku zvedá Martin Kradedýl. Ano, naše politické hnutí bylo tímto skandálním činem poškozeno a to nejen na cti, ale i finančně. Mohl byste to nějak upřesnit, prosím? Samozřejmě. Díky tomuto činu zde přítomného komedianta naše hnutí nedostane ani h... přišlo o statisícové částky. Soudce čeká, čeká, když však krade nepokračuje, vyzve ho. E, tak byste měl svá tvrzení tak něčím podložit. Nemyslíte? Jak to? že jste přišli o statisícové částky. Sponzoři, kteří se chystali našemu politickému hnutí věnovat nemalé peníze, náhle od svého záměru upustili. S těmi penězi jsme už počítali a tak jsme se ocitli v tísnivé finanční tomhle tíži. A můžete nějak doložit, že jste přislíbené finance nedostali jen kvůli činu souzeného komedianta? Ano, můžu. Vím stoprocentně o jednom sponzorovi, který chtěl našemu politickému hnutí věnovat 100 000 částku? A jak doslova sám prohlásil, díky tomu komediantovi nám nedá nic. Dobře, tak nám také pověste, o koho jde, abychom si dotyčného předvolali a vaše tvrzení ověřili. Tím sponzorem jsem byl já. Obraz devátý. Dostaveníčko u sklenky vínka. Keliška sedí ve vinárně s Radimem, jejich ruce jsou pod stolem spojeny. Radime, kamaráde, co kdybys nám pomohl trošku zabojovat proti těm komediantům? No jo, ale jak to udělat? To víš, že bych rád. Jak já je nenávidím. To, že na mě vůbec nemysleli v tom jejich undergroundu, jim nikdy neodpustím. No vidíš, co to třeba zkusit právě přes ten underground. Sám si psal na tom Facebooku, že to bylo za hranicí zákona, že o tom jako poslanec přece musíš něco vědět. No to jsem sice psal, ale abych jen trošku rozvířil dění a pobudil veřejnost. Přece ti musí být jasný, že kdyby překročili zákon, už bych dávno podal trestní oznámení já, nebo bych to přikázal některýmu ze svých poskoků. Dobře, to vím já, to víš ty, ale vládnoucí koalice, respektive ta část, která nás zajímá, je neznalá. Když to správně předložíme každý svýmu spojenci, to by byl div, kdyby se to nedostalo na přes. Můžeme to zaonačit tak, že komedianti poškodili dobrý jméno města za jeho peníze. No a že by se příště mohli stát terčem výsměchu právě dnešní radní. Policie jim řešit nemusí. Hlavně, co to mluví, Koalice se potápí a komedianti skončej. Cinknou si sklenkami vína, rozhlédnou se, jestli je nikdo nevidí, a vlepí si rychlý polibek. Obraz desátý. Pavel si pozval tajemníka Jiřího. Hele Jiří, víš proč si tady, že jo? Přesně nevím, ale tuším. Jasně, že tušíš. Jsi přece náš člověk. A náš člověk nemůže být jaký? Náš člověk nemůže být blbej. Hele, je zapotřebí trošičku přitvrdit a količníky znemožnit. To by bylo fajn, jenomže jak na to? To se ptáš ty? Před chvílí jsem řekl, že náš člověk nemůže být blbej. Kdo předkládá materiály radním a zastupitelům pro schvalování? Dělají to snad sami jejich navrhovatelé? No to ne. Dělají to úředníci. Navrhovatelé to jen po nich zkontrolují. Nic neskontrolujou. Ani my jsme nic nekontrolovali. A kdyby zkontrolovali, nikde přece není psáno, že pro schvalování musí dostat tu správnou verzi. No a kdo má na starost úředníky? Jiří nechápavě kroutí hlavou. Ty, mám na starost já, ale vůbec nechápu. Jo, aha, mám instruovat úředníky, aby prostě požádavky radních bojkotovali. Zkrátka, aby z nich udělali blbce. Je pravda, že některý úředníci se zapojí velmi ochotně. Například Lady M. No vidíš, jak ti to pálí. Ale co když mě vyhodí? Z toho by mohl být docela průšvih, který nemůže zůstat jen tak? I kdyby tě vyhodili. Neboj. Dobrýho fleka ti vždycky najdu. Ale oni tě nevyhoděj, to si buď jistý. Dřív, než budeš mít výpověď na stole, bude koalice dávno rozložená. A to s tou rozloženou koalicí je jistý? Na beton? To si piš, že na beton. Obraz jedenáctý. Keliška, Radim a Pavel zašli na vínečko. Tak komediant z toho zase vyvázl. Představte si, že jakmile zveřejnil, že má zaplatit 25 v krabicáku, jak jsme zvyklí u nás říkat, za dva dny už na něj jeho kamarádičci ty prachy vybrali. A nejen to. Vybrali mnohem víc a tak to má zadarmiko. A navíc je ještě zalidumila, protože peníze, které byly navíc, poslal na dobročinný účely hajzl. Takže na potrestání de facto jenom vydělal. No tak by měl být chlapec alespoň trošku férovej a měl by veřejně oznámit, že za lidu milá je vlastně jenom kvůli nám, ne? Kdybychom na něho to trestní oznámení nepodali, nic by nikam neposlal, protože má holou řiť. No jo, dočista holou. pač se neumí správně orientovat. Radím pokradmu mu vindává z náprstní kapsy Saka už dočista prošoupanou páťovou fotku, kterou nenápadně láskyplně políbí. A to si představte, že ti jeho kamarádičci, co se točí kolem toho divadelního spolku, se mu nabízejí, že by mu rádi pomohli odpracovat těch 180 hodin veřejně prospěšných prací. Když se to dozvěděli vítěz Pepou, zajásali a hned oslovili členskou základnu rozeslali dotazníky s tím, a členové naší stranické buňky napíšou, kolik by každý z nich byl ochoten za Vítu a Pepu odsedět, až půjdou do lochu. A ty dotazníky se vrátili vyplněný? Jo, vrátili. A na všech stejná odpověď. Jaká? Nasrat. Tak to asi oba kluky zklamalo, co? Hlavně toho plišáčka Vítu. Hmm. To, jak si říkala, že za svůj skvělý mediální obraz může poděkovat nám, on ale udělal. Na svůj facebookový profil napsal, že ve svém komentáři pod fotkou z filmu urazil pár místních mafiánů a zlodějů, jednu krávu, jednu rudou svini a několik duševních mrzáků a jednoho čuráka, převážně z řad místních politických partají. A že za to dostal pokutu s tím, že jeho kamarádi a diváci se hned složili a vybrali mnohem víc. Přebytečný peníze, poslal na invalidní vozík pro malýho Honzíka a jednu korunu si prej schoval pro jednoho zamindrákovanýho ODSáka, který celou kauzu nafouk a rozšířil po Facebooku a médiích, aby komedianta soudili za šíření nenávisti vůči skupině obyvatel. Jenže on vyvázl jen s výtržnictvím. Tu korunu si prej může ten zamindrákovanec vyzvednout v divadle na baru. No co, každá kačka dobrá, že jo? No vyda, tak on nás vlastně pochválil, viď? Na chvíli se odmlčí, přemýšlí. Ale hele, není to jako něco proti nám? No jasně, že je. To je přece jasný. To bys mohla pochopit i ty. No promiň, ale mě to tedy moc jasný není, víš? Tak například nevím, jestli jsem mafián, zloděj, kráva, rudá svině nebo duševní mrzák, víš? O toho čuráka se ale nehlásím. To se musíte podělit mezi sebou, pánové. A hele, když on nám vlastně nadává, že jo? No tak to si naběhl. Jakmile dopijeme vínko, výjimečně si vás dneska chlapci neberu domů. Pokračování Mejdanu si dáme jindy. Místo našich radovánek poběžím na SNB podat další trestní oznámení. A tentokrát už to tak laciný mít nebude. Blázníš? Promiň, ale ty jsi snad úplně blbá, ne? Přesně tohle chce. Spoléhá na tvoji jednoduchost co myslíš, že se stane na polici? Už vidím, jak se policaj ptá. A vy jste jak dal z výše uvedených? Mafián, zloděj, kráva, rudá svině nebo duševní mrzák? A co ty mu asi tak odpovíš, ha? No co bych mu měla odpovědět? Normálně mu řeknu, že jsem všechno, co vyjmenoval. Ty jsi fakt blbá. Dopij a jde se. Ale k tobě. Pohladí kedyšku pod stolem postehně.

Po zasedání zastupitelstva města Rudý Kocourkov mají Keliška s Pavlem dobrou náladu. A máme to doma. Hezky se si je Pavlíku pohodil, jen co je pravda. To jsem ani nečekala, jak snadno to půjde a že ti budou takhle ochotně zobat z ruky. To víš, povodit si koblihy byla brnkačka. Pepovi jsem doporučil, ať odejde a místo sebe, ať nastrčí nějakou ochotnou blbku, která se spokojí s funkcí. Takže pohodička. Radimova partička je naše už dávno a co se Androidu týče, tam to bylo taky od začátku jasný. S Jirkou se známe už dřívější partaje a sama moc dobře víš, že my, doktoři, si musíme pomáhat. On teď bude vděčný za sebe menší list po těch škandálech, který má za sebou a bude přeochotně spolupracovat. A ten jeho maskot, který ho tahá sebou, se nám ještě bude náramně hodit. To víš, je populární. Teď už nehrozí, že by se kostlivci, který ještě nevypadli ze skříní, dostali na světlo. Jen mi teď dělají trochu starosti koblihy. Ten jejich odpor jsem nečekal. A přitom mi Pepa říkal, že to je v pohodě. Že to Prahu nezajímá, že bude klid. A teď takový vyrval. Docela se bojím, aby noví radní necouvli. Myslíš? To docela vyvolává obavy. A do toho ještě ti uprchlíci. Já se teď v noci budím strachy, že se tu objeví skupina islámských teroristů a nemilosrdně mě začne prznit. Keliška vzdechne a zasní se. To je báječná myšlenka. Kelišce se rozzáří úsměv na tváři. To je jako, že bys ty, Radim, Pepa, Jirka. Ale ne, to si necháme na jindy. Ale přivedla si mě na báječnou myšlenku, jak strach z teroristů pěkně zužitkovat. Pavel bere do ruky mobilní telefon, zmáčkne předvolené číslo a v zápětí už švitoří do mikrofonu. Ahoj Pepiku. Jak se mám? No to víš, díky tobě báječně. A co ty? Kdo pak tě vytočil dneska? Koho pak si zase nechal zalej do betonu? <laughs> Hele, vy tam máte teď pořádný rachot, vy kobliháři. A to si říkal, že všechno projde hladce. Cože? Že tu není snadný? že koblihy nejsou z betonu, no jo, teď už je to fuk. Hele, jsem tu s keliškou a představ si, ta holka šikovná mě přivedla na báječnou myšlenku. Víš, jak ministerstvo připravuje různý krizový scénáře kvůli případnému přílivu uprchlíků, viď? Tak si říkám, že by se to mohlo trošičku zaobalit, upravit a předložit veřejnosti. Tím by se vysvětlil puč... Fuj, to je bošklivý slovo. E, tím by se vysvětlil puč... Vysvětlila by se výměna lidí na radnici tak, aby to veřejnost pochopila a byla ještě ráda. Brinkni věrce a řekni, ať vyrokuje s tím, že pravdoláskaři chtěli koupit prostory univerzity pro utečence. Cože? Ne, neblbni. To, že tam chtělo město stavět mešitu, až neříká, na to by možná lidi neskočili. Tak domluveno. Věrka vydá tohle prohlášení a já se postarám, aby se přidali i Androidi. Pavel ukončuje hovor a dává ke lišce Hubana. Obraz třináctý po dalším zasedání zastupitelstva. Tak ti nevím jestli jsme ty komedianty neměli zaříznout úplně. Moc mi to jako výhra nepřipadá, akceptoval jsem to jen kvůli Jirkovi, aby si trošku přihrál polívčičku. A teď je úplně náš. A všimla jsi, jak hezky jsem si povodil Pepíkovi pučisty. To byla nádhera. Třeba ta Iveta, no řeknu ti, kam se na ní hrabe Brožová Polednová. Bylo radostý poslouchat. Člověk by řekl, že slyší kádrovačku z 50. let. Já bych ty komedianty nezařezávala. Já bych je věšela. Za nás... Já vím, že za vás se věšelo. Já bych je taky neraději pověsil. Ale někomu by to možná mohlo vadit. Ale víš, z čeho mám radost? Z toho, jak si hezky připravujeme půdu pro další volby. Naše loutky v radě města se za tři roky totálně znemožnějí, My v tom budeme zdatně sekundovat, ale vidět budou jen oni. No a za tři roky půjdou od válu a nastoupíme za semi. Všimni si, že to jde úplně samo. Dneska jsem nemusel ani nic přiživovat. Jen když přišla na řadu ta nahrávka, tak jsem trošku tu vyvolávanou hysterii musel podpořit. Jen ten hajzl havloidní na tom balkonku. Se mi nelíbilo, co na tebe hulákal. Fakt? Ani jsem neslyšel, jak jsem byl v tranzu. Co pokřikoval? Že prej raději tisíc uprchlíků než jedinýho Pavla. Svině. Určitě někdo z té komedianský lůzy, ale budou litovat. Chvilku to necháme uspat, pak si dosadíme vlastní ředitelku a bude se hrát podle našich not. Ale promiň, teď už budu muset jít ke kolegovi kvůli těm mým viděním. Snad nejsi i vizionář? Ještě to tak, nestraš. Tohle je v pohodě, jen občas vydám nějaký přízraky. 14. u psychiatra. Pavel leží na pohovce, hledí do stropu, psychiatr sedí za stolem. Pane kolego, poslední dobou velmi neklidně spím. Chápu, chápu. Zřejmě výčitky svědomí, že? Inu, není se co divit. Ale kde pak? Výčitky svědomí u mě nehrozí ani náhodou. Ale ve spánku se mi zjevuje ten ten komediant. Komediant? Jaký komediant? A, však víte, ten z toho spolku, jak nám nastoupil na veřejně prospěšné práce. A jak se vám v tom spánku zjevuje? Jako terorista nebo jako člen popravčí čety? To je na tom ještě divnější, že ne? Já se v tom spánku pravidelně proměňuji v hromádku exkrementů a já ho vidím vždy s klonským nosem, jak si zlověstně usmívá. Pomalu se ke mně blíží, vyzbrojen koštětem a, a mumlá, co si o tom, že skončím na cvokárně nebo v kriminále. A vždy, když se koštětem máchnout, aby mě odklidil, probudím se s čelem oroseným. To se, to se nedá vydržet, kolego. Pomozte mi. Tak to nebude tak zlé. Napíšu vám nějaké prášky na spaní a bude po problému. No, jenomže to nebude stačit. Víte, ono to není celé. Já totiž poslední dobou vidím toho komedianta v každém, kde proti mně kolega, lékař. A když je u mě, najednou v něm vidím komedianta s klaunským nosem. Včera se mi to dokonce stalo u manželky. No, tak to je skutečně vážné. To je na hospitalizaci jako by se ta komediantová hrozba z vašeho snu vyplnila, že? Psychiatr jde k Pavlovi a teprve teď Pavel s úděsem ve tváři zjišťuje, že proti němu stojí zjevení, přízrak, démon, fantom, nestvůra, příšera, kreatura. Proti Pavlovi stojí tolik nenáviděný komediant s nasazeným klaunským nosem